Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 69, 35, 32, 58, 76, 36, 29, 4, 48, 54, 47, 67, 13, 26, 40, 49, 15, 53, 41 a číslo 23. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 9, 9, 1, 1, 9 a 1. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.